Dobrý den, jsou tady opět otázky pro primátorku. Dnešní témata mimo jiné odkoupení části akcí od firmy Veolia, výstavba nových bytů, cena bytů, výstavba infrastruktury, revitalizace výstaviště, no a nakonec jedna příjemná tečka. Paní primátorko, dobrý den. Dobrý den. Já bych s dovolením začal jedním z největších politických tématů v Praze, a to je výstavba nových bytů. Sešlo se Sdružení pro architekturu a rozvoj, udělali si takový průzkum mezi obyvateli Prahy a obyvatelé Prahy chtějí v podstatě totéž, co hlásá v vozovkách metropolitní plán. To znamená zastavět brownfieldy, nerozšiřovat Prahu. Všichni víme, co chceme, ale někde to vázne. Čím to je? No, vázne to v procesu. Vázne to v procesu, který je zdlouhavý a který není moc příliš nakloněný k nějaké rychlé výstavbě. A vázne to tedy jako v zákoně, stavebním zákoně, a samozřejmě i v tom, že máme 22 stavebních úřadů a 22 politických reprezentací, které na těch úřadech jsou. Jakým způsobem lze tento zdlouhavý proces změnit? No, v první řadě musíme se domluvit s Ministerstvem pro místní rozvoj o tom, jakým způsobem změnit stavební zákon tak, aby ty lhůty, které jsou sice závazné, ale nejsou sankcionované v současné době, byly dodržované, protože prostě stavebník potřebuje 54 potvrzení na to, aby vůbec jako získal nějaké povolení, a každá ta instituce, ačkoliv má stanovenou lhůtu, tak může si vyžádat další dokumenty na doplnění, to znamená, tu lhůtu prodlouží. Tak si můžete asi představit, jak to vypadá v praxi. Velice špatně, a když si tak podívám na ty žebříčky světové, na kterém žebříčku se umisťuje Česká republika při celém tomto procesu, tak jsme někdy kolem Rwandy na 167. místě. Já si myslím, že to je skandální. Jo, to je skandální. Nicméně Praha za to ve své podstatě nemůže. A děláme všechno pro to, abychom ten proces urychlili. Ale bohužel prostě je to zakleto právě v tom celém důvodu, který se jmenuje jako stavební zákon, a v tom, že teda máme 22 stavebních úřadů. A můžete v tom dělat ještě něco jiného, než urychlovat tady ty procesy, například stavět vlastní byty? No, ale nás se to týká také. Jako to město musí získat stejný počet potvrzení, i když je stavitel, anebo ten, který jako prostě jenom se vyjadřuje k tomu, že zda se mu to líbí nebo nelíbí, alebo zda ten developerský projekt je vhodný nebo nevhodný. Jako tam není žádná výjimka. Nicméně v současné době jsme schválili dva projekty, které by měly jít do realizace. Jeden z nich je na Černém mostě, tam je přibližně 200 bytů, které chceme připravit a postavit, a v Dolních Počernicích asi přibližně 300 byty. Patří tam i hostivař do toho, co jste jmenovala? Hostivař moc ne, protože tam už není kde stavět hostivaři. Já mám na mysli tu výstavbu toho podnikatele Vítka, který teď získal nějaké oprávnění postavit asi přes 1000 bytů. Jasně, ale jako teď mluvíte o tom, že co město. Nicméně, co se týče, já jsem stále toho názoru, že město nemá být developerem, nemá substituovat úlohu developeru, protože spíš má vycházet vstříc dobrým projektům a ty umožňovat. To je vlastně roli toho města, a zda už jsou to rezidenční projekty, to znamená byty, anebo jsou to kancelářské, anebo prostě zmíšené projekty, tak si myslím, že to město má umožňovat spíš než stavět samo. Je součástí práce primátorky jednat s developery? Jo, určitě, samozřejmě. Protože to určitě bylo takové skoro sprosté slovo, developer, dříve. No, asi se s nima sprostě mluvilo, jo, ale já si myslím, že je potřebné se s nima bavit jako stejně tak se všemi subjekty, které ve městě tady podnikají, nebo s většími subjekty, které mají celkem vliv na to, jakým způsobem se a co se bude ve městě dít, a to patří k denní práci, samozřejmě, že ano. Čili to se týká i výstavby infrastruktury, například určitě výstavby linka D? Ano, samozřejmě, samozřejmě, že ano. Ano. Ano, protože to je takový určitý pilotní pokus, jak by se dalo to metro postavit ve spolupráci se soukromým subjektem. Konec konců tento model PPP projektu, Public and Private Partnership modelu projektu, je preferovaný modelem dalších výstavby měst jako v rámci Evropské unie.
Takže my se pokoušíme v podstatě udělat něco to, co bez tak dříve nebo později bude normální modus vivendi. Jo, ale to, že to nebylo v minulosti zvykem, tak narážíme na nepochopení do určité míry a odpor, ale já doufám, že se ten odpor a to nepochopení se nám povede změnit na pochopení. Čili čekají vás zdlouhavá jednání. Ano, stran toho nedostatku bytu, tak jsou studie, které mají takové katastrofické předpovědi, že tady byl katastrofální nedostatek bytu kolem roku 2030. No a právě proto si myslím, že konec konců celé to utlumení nastalo někde kolem roku 2010 a možná částečně předtím. Má celkem za to může i ta ekonomická krize a celkový ten postoj vůči právě tomu, jakým způsobem developři při minulých obdobích jako s politickou reprezentací jako buď mluvili nebo nemluvili. Takže to je důsledek toho, že prostě ta nedůvěra v jejich počínání byla značná v té veřejnosti a tudíž způsobila to, že spíš se říkalo v minulosti ne. Aniž by se blíže zkoumalo, že zda to má smysl nebo nemá smysl. Takže tím se to i celé zabrzdilo, celá ta výstavba. Ale já osobně si myslím, že velký a lví podíl na to má stávající zákon, stavební zákon. Pojďme k dalšímu tématu. Je to několik dní, kdy Praha schválila harmonogram od odkoupení části akcií Pražských vodovodů a kanalizací zpět od firmy Veolia. Jedná se o 49% tady toho. Čili půjde to zase zpátky. Co to bude znamenat? To je jenom část, pardon, ono potom asi dojde k tomu, že se to odkoupí celé. Ano. V tom harmonogramu je řečeno, jakým způsobem Praha získá 100%, nicméně až v roce 2028. Nyní se jedná o odkoupení 49% akcií. A co to pro Prahu to znamená, že konečně získává zase kontrolu nad vodou a nad infrastrukturou, protože jako to zatím bylo bohužel v rukou soukromého subjektu a byla Praha kritizována za to, že v letech minulého tisíciletí vlastně prodala tuto vodu a v podstatě je to strategická komodita, které by se města neměly zbavovat. To znamená, že pro nás to byl klíč projekt a jak jsme slíbili, jsme přišli na radnici, že se vypořádáme se špatnýma smlouvami, tak toto byla jedna z nich, takže my naplňujeme jenom sliby. Stejně jako v případě Opencard alebo Škodova paláce a konec konců toto je třetí takový takzvaný pacient, kterého jsme vyřešili, nemluvě teď o nákupu respektive akciové výměně mezi Pražskou teplárenskou a pražskými službami, kdy se stáváme také 100% vlastníky pražských služeb. Vy jste mimo jiné v tiskové zprávě kritizovala to, že zbavit se kontroly nad pražskými vodovody a kanalizacemi bylo jedno z nejhorších rozhodnutí předchozích primátorů. Kolik to bude stát daňové poplatníky, jestli se to dá takhle na to odpovědět? Určitě, tak vždycky něco stojí, jako ten odkup. Prostě mají v rukou momentálně znalci, to znamená musí ohodnotit, kolik by za to Praha mělo dát za těch 49%. Pohybujeme se mezi 1,7 až 1,9 miliardami, bude to přesná suma bude záviset i na vyplacení dividend za rok 2017, takže přesnou sumu se dovíme až poté, co to bude spočítáno. Já se domnívám, že je to výhodné pro Prahu za daných okolností, ovšem, když mluvíme o tom, když už jako vlastně musíme zpátky nakupovat tu vodu, nicméně už i z toho důvodu, protože my usilujeme o 100%, a kdybychom po roce 2028 měli vybudovat v podstatě celou tu společnost, tak to pro Prahu by znamenalo velký finanční náklad, podstatně větší i jako ta transakce v současné době. Teď se hovoří hodně o superholdingu v této souvislosti. Jaksi nebude to trošku živná půda pro korupci nebo pro neprůhlednost, jaké jsou nějaké kontrolní mechanismy, které tam budou? Teď myslíte v holdingu? Ano.
No, holding, do holdingu v podstatě plánujeme včlenit v první řadě jenom ty společnosti, které jsou 100% vlastněné. A holding v podstatě znamená, že bude garantovaná manažerská struktura, která bude hodnocena, respektive jenom na základě čísel, na základě výsledku. Já bude, nebude korupce, jako to je těžko říct, protože pořád v podstatě mluvíme o lidech, kteří pracují v těchto společnostech, ale já se domnívám, že právě stejně podobně jako například ve Vídni nebo v některých německých městech, jakmile prostě tam je malý politický vliv, anebo skoro žáden, tak není důvod, proč by v podstatě se měl korumpovat někdo někým. Jo? Prostě já to vnímám jako systémovou změnu řízení společnosti ve městě v zájmu toho města, kde se budou rozhodovat na základě dat a čísel, nikoli na základě politických preferencí. Teď je na místě otázka, co to bude znamenat pro Pražany, jestli voda bude dražší, nebo jak jsme na tom, jestli voda v Praze je drahá oproti ostatním městům. No ve srovnání s ostatními městy, jako voda opravdu není drahá. Zatím nemůžu říct, co to bude znamenat pro Pražany. V první řadě se koncentrujeme právě na tuto transakci, ale nevylučuju, že v budoucnu se budeme nějakým způsobem přihlížet i k tomu, ale teď to není na programu dne. Tam je potom další problém, protože potrubí pražské je velice staré. Než 100 let, jestli tam jsou nějaké finanční rezervy, nebo jestli se počítá s tím, že to může mnohdy překazit celkový ten rozpočet a ten výhled. Máte pravdu, protože ta vodovodná síť právě v Praze je stará a my jsme měli úplně jistotu, že společnost, která ji spravuje, vlastně ji opravuje a investuje do výměny a do opravy dostatečné prostředky. Z toho důvodu chtěli jsme, to byl další důvod, proč je dobré mít pod kontrolu právě infrastrukturu a tu vodu, protože vidíme do toho, co ta společnost dělá a můžeme lépe a efektivněji prostě ty finanční prostředky použít právě na rekonstrukci právě toho starého potrubí. No a to je vlastně důvod, proč jsme chceme i, ačkoliv to není 100% teď, tak přesto 94%, 49% je pro nás dostatečnou jistotou, že tam manažersky můžeme dodat naše lidi, abychom viděli, co se s těma prostředky děje. Pojďme k dalšímu tématu dnešních otázek a to je revitalizace výstaviště. Tak známo, že vyhořelo jedno křídlo paláce. No to už ale dávno. To už dávno, ale pořád ještě není nové, ale nejedná se jen o to samozřejmě. Vy máte v plánu udělat tam mnoho dalších změn, včetně, mám pocit, zbourání hlavní brány, protože tam je dost veliký prostor a udělat to prostě jinak. Jo. Jak to bude vypadat? No, jako přesně, je tam hrozně moc malých projektů, které vlastně potom v tom celku tvoří ten celý pohled na to výstaviště a na tu jeho revitalizaci. Ještě jsme nespomenuli, že tam je v podstatě potřebné vyřešit dopravu a celou zeleň. Jo. To je několik vrstev, které na sobě leží a které chceme postupně dát do souvisu a do nějakého jako prostě takového velkého management plánu, který by se táhnul několik let. To znamená, že dalších nějakých 10 nebo 15 let postupně. Ale teď, co uvidíme, já jsem ráda, že v loňském roce se zvýšila návštěvnost takřka o 35%. To znamená, výstaviště navštívilo skoro 1,7 milionu lidí. A to díky tomu, že je tam hromada akcí, které jsou zajímavé, atraktivní pro veřejnost. A právě proto, protože tam už si lidi navykli chodit, tak chceme zpříjemnit tyto prostředí. V současné době se pracuje na revitalizace Pražana, restaurace, takže my jsme právě dnes o tom mluvili, jak to bude postupovat. Takže už začátkem léta tam bude si možné posedět v příjemném prostředí. Prostě chceme vytrhnout ten asfalt tam prostě jako odstranit všechny nepotřebné takové květináče a nějaké zábrany, dát tam lát, jako praské židličky, vysadit další stromy. Postupně chceme takhle postupovat i u té další části za bruselskou bránou. Mělo by tam být hřiště, pak tam dětské hřiště, pak tam
bude nějaký prostě růžová zahrada, pak tam bude griloviště a různé takovéhle prostě malé ostrůvky, kde si budou moci jako Pražani sednout a odpočinout. Jo. Spirála jde do rekonstrukce, prostě restaurace Bohemia jde do rekonstrukce, tam je už vybrán zhotovitel ve výběrovém řízení. Takže já ještě jednu věc chceme udělat, něco chceme udělat s tím nešťastným stanem, protože máme z té výročí Československa, tak bychom rádi buď ten stan změnili, tu vnější podobu by měl mít jinou, protože když člověk přichází na to výstaviště, tak je to ve své podstatě taková ostuda. No a jak jste říkal, ta vstupní brána, tak teď uvažujeme o tom, že bychom ji úplně zrušili. Je potřebné mít na to nějaká povolení, která jsou momentálně v běhu a myslím, že v nejbližších dnech by se mělo dojít k tomu, že teda otevřeme to výstaviště a postavíme tam jenom jednu pokladnu, protože ve své podstatě my tu bránu tam ani nepotřebujeme. Tam je dost jako veliký prostor k tomu a ten návštěvník tam tak ještě ujde kilometry pěšky, než se dostane k místu, kde mu vlastně trhají. Ale budeme ještě stavět hrozně moc stromů tam právě, protože tam spolupracujeme, máme rámcovou smlouvu s českými, vlastně s pražskými lesy, které se právě ujímají ty zeleně ve výstavišti, protože oni mají na starosti stromovku a stromovka samozřejmě. No právě bude nějaké větší propojení. Jo, bude určitě, samozřejmě. My jsme už v loňském roce zrušili ten určitou část toho plotu, ale v letošním roce právě tím, že chceme prostě spojit tyto dva prvky, tak by mělo dojít k většímu propojení. Ano, se mluví v souvislosti s revitalizací ať už magistrály, nebo ulic, nebo Husovy, nebo výstaviště s takovým tím názvem Smart City. Bude to zakomponováno do toho celkově, to je spíš filozofický pohled. Bude tam všechno, co splňuje tady požadavky pro smart my bychom, ono smart by bylo, kdybychom už jako se postoupili v té rekonstrukci, ale počítáme samozřejmě postupně s osazováním některých prvků, například Wi-Fi-nu bychom tam chtěli dotáhnout, anebo prostě osvětlení bychom měli mít takové, které by bylo v souladu s tím naším konceptem, ale zatím se orientujeme právě na tyto jednotlivé oblasti, které bychom primárně chtěli vrátit zpátky Pražanům. Paní primátorko, dívala jste se na olympiádu? No, když jsem měla čas a když jsem vstala, tak jo. Ano, to byl časový posun tam. Já nenápadně směřuji k jedné sladké tečce opět za dnešním rozhovorem. Který výkon nebo kterých našich sportovců jste nejvíc obdivovala? Kterému sportu vůbec jak si fandíte nejvíc? Který vás nejvíc přitahuje? Běhání. To je zimní, takže na lyžích. Na lyžích. Ne, určitě. Vím, kam míříte a samozřejmě viděla jsem to ze záznamu, ten úžasný výkon Ester. To viděl celý svět, protože jela až v okamžiku, Ester Rodeckou má na mysli, jela až v okamžiku, kdy všichni to přepnuli, že? Na jiný sport, všechny televize. Přesně tak, takže jsem to viděla ze záznamu a já jsem tomu taky, jako, já jsem se na to dívala, že co se děje, jako, tak stejně nevěřícně jako ona. Ale jelikož jsem věděla, že co bude, protože už jsem si to přečetla v novinách, tak jsem si říkala, že je to teda úžasné. Já jsem si to nepřečetla, já jsem pustil televizi a vidím Ledecku, jak tam je uprostřed těch dvou, říká, co dělá uprostřed. Ale proč o tom mluvíme, paní primátorko? Jednou z vašich jaksi pravomocí takových těch čestných, hezkých je ocenění takovým lidem. Hmm. Tak bych byl rád, kdybyste se o tom zmínila, co to bude, kdy to bude. Ráda bych Ester dala klíče od Prahy, protože to je takové jako výjimečné ocenění, které můžu dát výjimečným lidem. A já jsem původně chtěla jí dát jako čestné občanství, jenomže to mi bylo řečeno, že to se dává až za celoživotní dílo. Nicméně celoživotní zásluhy. A Ester je jí 22 let. Ale já si myslím, že by si to bez tak zasloužila. Nicméně začneme tím klíčem. A doufáme, že to bude pokračovat potom něčím. Já pevně věřím, je strašně talentovaná. Její 22 let. Paní primátorko, já vám děkuji, že jste si našla čas. Taky děkuji. Děkuji vám za rozhovor, no a s vámi se zase někdy těším. Na shledanou.